Dobrý den. Já jsem z Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost, který tady měl výborné promo před chvílí. Jenom bych chtěl zdůraznit, že to, co NÚKIB zveřejnil, tak opravdu, pokud máte nějaké připomínky, tak rádi je uvítáme a pracujeme na tom, aby ten normativní text byl co nejlepší. Jo? A nyní už k přednášce o koordinovaném zveřejňování zranitelností, neboli CVD, z anglického Coordinated Vulnerability Disclosure. Napřed v úvodu bych se vás rád zeptal, i pro moji potřebu, jestli už někdo o tomto termínu slyšel, jestli by mohl zvednout ruce. Tak, několik lidí se hlásí, výborně. Ti, co se nehlásili, nebojte, není to úplně známé téma. Nicméně se to začíná jako aktuální téma objevovat a je to právě i v zmíněné NIS 2. Tady máme definici CVD, tak jak může být chápána, ještě to není úplně ukotvené, takže z těch definic může být více. Ale obecně se jedná o formalizovaný proces, jakým způsobem mohou případní objevitelé zranitelností s dobrým úmyslem, to podtrhují ten dobrý úmysl, jedná se o, řekněme, nějakou formu etického hackingu, jakým způsobem mohou nakládat s informací o zranitelnosti, nahlašovat ji osobě, která vlastní daný ICT produkt, ve které je ta zranitelnost obsažená, a jakým způsobem ta zranitelnost bude zveřejněna, případně odměněn objevitel zranitelnosti. Na co CVD odpovídá, jsou takové dva základní problémy ve společnosti, které CVD by mohlo nějakým způsobem řešit nebo na ně připravit odpověď. První je, že neformalizovaný etický hacking s dobrým úmyslem v ICT produktu třetí osoby může být kvalifikován jako trestná činnost podle našeho trestního zákoníku. Já nebudu zabíhat do právních detailů, vzhledem k tomu, že jste spíše technici, ale tohle je důležité si uvědomovat v rámci etického hackingu neformalizovaného. A druhým problémem je, že informace o tom, že existuje nějaká zranitelnost, může být zneužita. Typický objevitel, který s dobrým úmyslem nalezne zranitelnost, tak může mít dobrý úmysl ji zveřejnit za účelem, aby informoval společnost, aby o té zranitelnosti věděla. Jenomže toho může zneužít samozřejmě útočník k tomu, aby zaútočil na daný ICT produkt, který je zranitelný. CVD na tohle odpovídá a můžeme ho chápat v užším a širším vymezení, řekněme. To užší vymezení se zaměřuje spíše na ten formalizovaný proces, pokud někdo nalezne zranitelnost, jakým ideálním způsobem ji nahlásit dané odpovědné osobě, a ta zranitelnost bude zveřejněná, anebo v širším vymezení, to znamená jako určitou formu etického hackingu, kde už se řeší i ty právní důsledky pro objevitele. Takovým způsobem to řeší náš úřad. A jenom abychom si pro představu zařadili CVD k jiným formám etického hackingu, tak tady mám uvedených pět základních, řekněme, tak v prvé řadě můžeme nalézat zranitelnosti prostřednictvím interních kapacit, což ovšem vyžaduje může to být poměrně nákladné pro daného vlastníka ICT produktu, nebo můžeme využít penetračního testování, což je taky nákladné a je to krátkodobé, byť hodně intenzivní. Pak máme bug bounty programy. Ty jsou poměrně známé, s tím už věřím, že se někdo z vás setkal, které jsou se CVDčkem, mají mnoho styčných bodů, ale jsou zaměřené na odměňování objevitelů. Kdy společnosti vypíšou program, na základě kterého, pokud se naleznou určité typy zranitelností, tak jsou odměňováni objevitelé těchto zranitelností v případě, že je nahlásí. A pak máme neformalizovaný etický hacking, což je dobrovolná aktivita etických hackerů bez souhlasu správce nebo vlastníka daného ICT produktu, kde už narážíme na ty právní problémy, protože to může být i trestnou činností. A na to právě odpovídá
CVD. Osoby, které jsou zúčastněné na tom formalizovaném procesu nakládání se zranitelností, tak jednak je to odpovědná organizace nebo osoba, což je subjekt, který vlastní, spravuje, dodává daný ICT produkt. Potom je objevitel zranitelnosti, což je ten náš, řekněme, etický hacker, který nalezne zranitelnost a nahlašuje ji. A třetí osobou, což je specifikum pro CVD, je koordinátor. To vychází i teďka z NIS 2, ale ve stručnosti je to CIRT team, který v případě potřeby těch dalších dvou subjektů, tedy odpovědné osoby nebo objevitele zranitelnosti, může nějakým způsobem facilitovat vztah, může například v případě, že odpovědná osoba nechce zranitelnost napravovat, tak může do toho procesu vstoupit a snažit se motivovat odpovědnou osobu k tomu, aby zranitelnost napravila. Jaké jsou principy CVD? Tak jak k tomu přistupuje náš úřad, to se může lišit od jiných států, tak je, že z našeho pohledu CVD by mělo být založeno na dobrovolnosti. To znamená, ta odpovědná osoba, která spravuje nebo vlastní nějaký ICT produkt, a tak by si měla sama zvážit, jestli je pro ní výhodné si CVDčko u sebe zavést, aby umožnila jiným nebo potenciálně neomezenému množství objevitelů zranitelností testovat daný ICT produkt. S tím souvisí druhý princip, že odpovědná osoba by si měla sama nastavit pravidla, za jakých může objevitel zranitelnosti objevovat. To znamená typicky scope nastavit, vymezení ICT produktů, které mohou být testovány, a například uvést, jaké způsoby nalézání zranitelnosti budou zakázány. Jo, ale těch pravidel si může nastavit spousty, včetně například, jakým způsobem bude přijímat zprávy o zranitelnostech a podobně. Dalším principem je spolupráce mezi objevitelem, odpovědnou osobou, koordinátorem. Tím se to liší od například těch bug bounty programů, že CVDčko je opravdu zaměřené na to předávání informací o zranitelnostech tak, aby nemohly být zneužity případnými útočníky, a došlo ke koordinovanému zveřejňování zranitelnosti. S tím souvisí další princip, ochrana informace o zranitelnosti tak, aby nemohla být zneužita. V rámci CVD, pokud je správně nastaveno, pokud v rámci těch pravidel si odpovědná osoba to správně vydefinuje, tak objevitel zranitelnosti ve chvíli, kdy ji nalezne, tak bude vázán mlčenlivostí, tak, aby nemohl informovat veřejnost nebo jinou osobu, mimo odpovědnou osobu, případně koordinátora, o existenci té zranitelnosti. No a posledním principem je, že zveřejnění informace o zranitelnosti by mělo být primárně na odpovědnosti toho vlastníka ICT produktu nebo správce, zkrátka ten, u kterého byla nalezena ta zranitelnost. Jaké jsou výhody zavedení CVD? Tak jednak je to dlouhodobé umožnění testování ICT produktů na základě pravidel, jaké si ta odpovědná osoba sama vytvoří. Je to levné, byť lze doporučit jako motivátor nějakou odměnu objevitelům, tak ta odměna nemusí být nutně finanční. Stačí udělat síň slávy, kde budou objevitelé zveřejnění, můžou se tím pochlubit. I tohle máme zkušenosti ze zahraničí, že tohle funguje jako dobrý motivátor pro objevitele. Další výhodou je, že to samozřejmě navyšuje kyberbezpečnost daných ICT produktů, protože jsou pravidelně testovány. Vytváří to důvěru v ICT zabezpečení dané organizace, protože na základě zveřejnění těch podmínek, za jakých je možné testovat, tak případní klienti například uvidí, že daná odpovědná osoba dává důraz na kyberbezpečnost svých produktů a věří si natolik, že umožní ostatním testovat ty produkty. A samozřejmě výhodou je ta garance důvěrnosti informace o existenci zranitelnosti. Jakým způsobem lze to CVD už v konkrétní organizaci zavést? Tady vidíte jednoduché schéma, kde máme několik těch základních kroků. V prvé řadě je to nastavení CVD politiky.
Jak jsem o tom už zmiňoval, tak odpovědná osoba by si měla sama zvážit, jestli u ní CVD dává smysl a za jakých podmínek objevitelé zranitelnosti budou moci testovat. Následuje příprava a zpřístupnění kapacit, kdy ona by si měla vytvořit dostatečné kapacity, aby v případě, že by někdo nalezl zranitelnost, aby byla schopná to zprocesovat na základě těch podmínek, co si sama vytvoří. A pak podstatným krokem je zveřejnění CVD politiky. Tohle je významný bod, protože ve chvíli, kdy dojde k zveřejnění CVD politiky, tak odpovědná osoba dává souhlas potenciálně neomezenému počtu objevitelů testovat ICT produkty podle těch pravidel, co si vydefinovala. V tom případě už objevitelé, kteří budou splňovat ty pravidla, tak budou chráněni tímhle souhlasem a bude se na ně vztahovat takzvaný bezpečný přístav, který je bude chránit od negativních právních důsledků, kterým by jinak čelili, pokud by ten souhlas neměli té dané odpovědné organizace. Pokud je správně vydefinována ta CVD politika takzvaně té odpovědné osoby, která je například zveřejněna na internetových stránkách, aby byla veřejná a mohli objevitelé se s ní seznámit, tak by měla obsahovat takzvané informační embargo, což je vnosný název pro konstituování mlčenlivosti. V případě, že objevitel nalezne zranitelnost, tak aby měl povinnost o tom zachovat mlčenlivost a mohl to sdělit pouze té odpovědné osobě, případně koordinátorovi. V případě, že objevitel nalezne zranitelnost, měl by notifikovat odpovědnou organizaci, ta by zranitelnost měla klasifikovat, napravit, v ideálním případě zveřejnit a odměnit objevitele. Do hry zde může vstoupit ten koordinátor, jak jsem to již zmiňoval, což je, který by mohl v případě, že by odpovědná osoba nereagovala na notifikaci o zranitelnosti, tak objevitel by mohl kontaktovat koordinátora, který by mohl následně motivovat odpovědnou osobu, aby tu zranitelnost napravila, případně zveřejnila. Tak, teď se dostáváme k tomu, co, jak přistupuje k CVD Česká republika, respektive NÚKIB. Naší vizí je vytvoření národní politiky CVD, jež by měla být právně technickou metodikou, na základě které konkrétní organizace, ať už soukromý subjekt nebo veřejný, například orgán státní správy, by mohl implementovat CVD ve své organizaci. Proč se tím vůbec zabýváme? Proč to je pro NÚKIB důležité téma? Jednak to vychází z akčního plánu k národní strategii kybernetické bezpečnosti České republiky na období let 2021 až 2025, kdy v akčním plánu je úkol číslo 10 zpracovat návrh národní politiky koordinovaného zveřejňování zranitelností. A jak jsem již zmiňoval, teď aktuálně účinná už NIS 2, tak v sobě obsahuje také články o CVD a lze zestručnit, že se jedná o tři hlavní povinnosti státu jak CVD, ve vztahu k CVD. V prvé řadě je to přijmout politiku, která bude tadyto koordinované zveřejňování zranitelností prosazovat a usnadňovat. Druhou povinností je určit jednoho z CIRT daného státu jako koordinátora. A třetí povinností je zajistit, aby fyzické a právnické osoby mohly koordinátorovi oznámit zranitelnost na požádání anonymně. Všechny tyto povinnosti se snažíme teď tou připravovanou národní politikou obsáhnout, s tím, že ostatní státy k tomu přistupují rozdílně. Vysvětlím za chvíli proč, jenom teď takové tři, bych řekl, hlavní příklady jsou Belgie, která relativně nedávno od nového roku má přijatou legislativu, na základě které, pokud objevitel splní základní podmínky, tak mu nevznikne trestní odpovědnost za neoprávněný přístup do testovaného ICT produktu. Ty podmínky jsou, musí mít dobrý úmysl, musí to jeho způsob nalézání zranitelností být přiměřený, musí to oznámit jejich úřadu pro kyberbezpečnost a zároveň nesmí zveřejnit informaci o zranitelnosti bez souhlasu úřadu pro kyberbezpečnost. Jsou poměrně základní
jednoduché podmínky, které když jsou splněny, tak je vytvořen bezpečný přístav, co se týče trestně právních důsledků nalézání zranitelností. Podobně k tomu přistoupilo Nizozemsko, které to ale nemá legislativně. Má to pouze svoji politikou, která je obecně uznávána. A Francie k tomu přistoupila legislativní cestou, nicméně zvolila ten způsob, že ve chvíli, kdy objevitel nalezne zranitelnost a nahlásí za splnění dalších podmínek, tak nemůže být trestně stíhán. To znamená, ten objevitel je chráněn procesně. Proč se k tomu Česká republika staví rozdílně? To znamená, nevydáváme se cestou vytvoření nějakého obšírného bezpečného přístavu pro objevitele. Je vlastně tato otázka, kterou si klademe. Do jaké míry může stát umožnit neřízené testování zranitelností na úkor práva na nerušené užívání majetku odpovědné osoby? Protože odpovědná osoba, ta, co vlastní nějaký ICT produkt, tak má právo na to, aby do něho nikdo nezasahoval, bez ohledu na to, že to je s dobrým úmyslem. No, to je jednoduchá myšlenka, stejně jako by mě nikdo neměl testovat auto, jestli ho mám dobře zamčené a pak mě to jít říct, že ho mám blbě zamčené, tak stejně tak by neměl vstupovat do mého systému, kde můžu mít citlivé údaje navíc. Že tuto otázku si klademe a kde najít tu přiměřenost mezi tím, aby stát vytvářel nějaký bezpečný přístav s dobrým úmyslem, že to zvýší kyberbezpečnost, řekněme napříč mnoha subjekty v České republice a na úkor toho, že ty odpovědné osoby by najednou byly vystaveni tomu, že by je mohl někdo neřízeně testovat a nalézat zranitelnosti. V současné době se k tomu stavíme tak, že se snažíme najít efektivní způsob, jak implementovat CVD, nebo doporučovat implementaci CVD za současných právních pravidel, právních norem, tak, aby objevitel byl chráněn. Ale to znamená, nejdeme tou cestou Belgie, že bychom vytvářeli nějakou legislativní nebo případně politiku, která by znemožňovala trestní stíhání, ale jdeme tou cestou nalezení co nejefektivnějšího způsobu řešení CVD v rámci platných pravidel. Ještě se krátce dotknu koordinátora. Jak jsme slyšeli před chvílí, tak už je navržen nějaký normativní text nového zákona o kybernetické bezpečnosti. V něm, v tom znění, které je zveřejněno a byl tady ten odkaz na něho, tak už se můžete dočíst, že NÚKIB navrhuje, aby koordinátorem pro koordinované zveřejňování zranitelností byl vládní CERT. A to znamená, to bude ten určený orgán ve státě, kam se může anonymně hlásit zranitelnosti a tento potom bude řešit a kterému vystávají povinnosti z NIS 2. Tady ty povinnosti jsou uvedeny. Jednak je to identifikace a kontaktování dotčených subjektů, to znamená, pokud anonymně někdo nahlásí zranitelnost, tak koordinátor by měl mít povinnost identifikovat dotčené subjekty, včetně například dodavatelů, a začít to nějakým způsobem řešit. A dále poskytovat pomoc fyzickým nebo právnickým osobám oznamujícím zranitelnost a dojednávat lhůty pro zveřejnění a řešení zranitelností, které mají dopad na více organizací. To jsou tři základní povinnosti, ono je tam pak ještě víc, co se týče koordinace s jinými koordinátory určenými v jiných členských státech, ale tohle jsou ty, které se týkají primárně toho řešení té zranitelnosti. Otázkou je za to, že to NIS 2 vyžaduje takhle, tak zda to vylučuje, aby koordinátorem v nějakém členském státě byla i nějaká jiná osoba, třeba soukromá, která se zabývá kyberbezpečností, zdali by to mohla poskytovat jako službu, že bude koordinovat v případě, že někdo nalezne zranitelnost, tady ten proces celý. To je otázka, kterou si také klademe. Z našeho pohledu tam by problém být neměl. Vystávají tam zase právní otázky z důvodu právě nějaké ochrany informace o té zranitelnosti, že se tam může nakládat s citlivými údaji a podobně. Tak, to bylo krátce k představení CVD. Já vám děkuji za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak jsem připraven. Děkujeme.
Ani ne dotaz, spíš jako dvě připomínky. CVD v té podobě, jak je prezentováno, předpokládá, že budu testovat nebo nechám si testovat vlastní produkty a služby. Ten problém, který vidím, já si můžu chtít nechat otestovat jiné produkty, služby, které jsem si implementoval a ta zranitelnost tam může být, ale já nejsem vlastníkem těch produktů. A jedno, jestli je to komerční řešení nebo open source řešení, ale v ten okamžik nejsem vlastníkem těch produktů. A připomíná, nebo jako vytváří to určitý gap, který vlastně nebudu moc testovat, budu mimo zákon. Druhá připomínka, ano, nikdo mi nemá možnost testovat, jestli mám zamčený auto, ale jednou za dva roky s tím autem musím jít na technickou. To znamená, k tomu prvnímu to vnímáme vzhledem k tomu časovému prostoru, jak jsem se k tomu nedostal, ale tohle je poměrně podstatný limit CVDčka. Ve chvíli, kdy já využívám ICT produkt, který není můj, ke kterému já nemám nějaké oprávnění dat, aby byl testovaný, typicky cloudové řešení, tak tohle je limit, který je. Já nemůžu prostě dát někomu souhlas k tomu, aby tohle testoval. Jo? To nevylučuje možnost, aby byla testovaná například moje konfigurace, jakým způsobem to mám u sebe nasazené, ale ten samotný produkt tamto svolení dát nemůžu. A ta druhá věc, jo, to auto, no, tak samozřejmě, no, tak tam je právě otázka té přiměřenosti. Jo, jako do jaké míry chceme to, že to auto by mělo splňovat nějaké požadavky, je jako legitimní cíl. Tady můžeme říct, že legitimní cíl je zvyšování té kyberbezpečnosti, ale je to o proporcionalitě mezi tím řešením. Jo, to je ta otázka, co si klademe, takže Tomáš Košňar, já navážu na to auto, to je takový dobrý příklad. Já jsem to pochopil tak, že ten příklad nebyl zvolený úplně dobře, protože já stanovuju podmínky, za jakých a co mi můžete testovat. Takže já musím vám umožnit těmi podmínkami, že mi otestujete to auto, když chci. A jsem jeho vlastníkem, je to tak? Teď nevím, jestli jsem tomu porozuměl. No, abyste mi mohl testovat auto, tak já musím stanovit ve svých podmínkách, že vy můžete testovat, zda zámky dveří mého auta jako povoluji nebo nepovoluji otestovat. Mm-hmm. Tak to je tenhle ten mechanismus. Že? Mm-hmm. No a tam vede moje druhá otázka. Takže s tím, abych já to otestoval, tak je ve většině případů spojené překonávání nějakých překážek. A pominu teď zneužití celého mechanismu, ale i v dobré snaze, v dobré víře, při překonávání těch překážek může někdy dojít i při veškeré péči tomu, že naruším dostupnost služeb, infrastruktury a tak dále té dotčené osoby, kterou testuju. Jakým způsobem to tento mechanismus chce řešit? Je to na tom, jak se nastaví podmínky. Mluvíte o vlastně způsobení škody, způsobení potenciální škody objevitelem zranitelnosti. Máme právní nástroje, jakým způsobem řešit způsobenou škodu. Protože ta odpovědná osoba, která dává souhlas, tak si samozřejmě může vydefinovat, v případě, že se stane tohle a tohle, tak já se vzdávám nároku na náhradu škody. Může si to sama vydefinovat. Ale to se samozřejmě nevztahuje na například hrubou nedbalost. Jo, pokud ten objevitel bude prostě hrubě nedbalý, nebude mít dostatečné znalosti na to testovat ten ICT produkt, tak způsobí škodu a v tom případě už se na něho nebude vztahovat, pokud je to správně vydefinováno, ty podmínky, tak se na něho nebude vztahovat ta ochrana. Arbitrem bude koordinátor v první fázi. Arbitrem, ten koordinátor nemá za cíl řešit vyloženě spory, ať už právní, nebo i technické, mezi tím objevitelem zranitelnosti a odpovědnou osobou, je spíš, ta jeho role má být opravdu jako mediátora. Jo, to, co už, na co vy se ptáte, tak to už by pak byl normální spor vlastně právní o náhradu škody. Dobře, děkujem. Už jenom rychle, první dvě otázky dostali palec, tak se na ně rychle zeptáme. Prosím o krátkou odpověď. Pan Jiří Křížek se ptá, co když nebude chtít provozovatel služby chybu vůbec řešit, opravit ani zveřejnit? Nepovede to k zamlčování objevených chyb pomocí embarga? Zde může se hrát důležitou roli právě ten koordinátor. Protože koordinátor jako tým CIRT má určitou působnost ze zákona a on může s tou informací o zranitelnosti určitým způsobem pracovat. Samozřejmě to předpokládá to, že se o tom vůbec dozví, to znamená, že se mu ten objevitel zranitelnosti ozve s tou informací. Tehdy a tehdy jsem objevil zranitelnost, nahlásil jsem ji na základě CVD zveřejněného, ale odpovědná osoba s tím nic nedělá, co mám dělat. On z tohle může, protože má tu právo z NIS dvojky.
A koordinátor už s tím pak může pracovat, může tlačit na tu odpovědnou osobu, nějakým způsobem ji motivovat, případně sám tu informaci zveřejnit. Samozřejmě motivátorem pro odpovědné osoby, aby zveřejňovali ty informace, je i to, že se vystavuje nebezpečí, že ten objevitel, což je typicky osoba s dobrým úmyslem, které záleží na tom kybernetickém zabezpečení, nebo mělo by, tak může říct, já kašlu na informační embargo a zveřejním to sám. Jo, to znamená, ta odpovědná osoba by měla si být vědoma tady těchto rizik a sama chtít zveřejnit tu informaci. Dobře, děkuju. A poslední dotaz. Petr Špaček se ptá, jestli CVD má postup pro případ, kdy jde o zranitelnost na úrovni protokolu, tedy ne jedné implementace, ale týká se to tedy vlastně více produktů najednou. Záleží na tom, jak si to nastaví ta odpovědná osoba. Obecně k něčemu je CVD vhodné, k něčemu vhodnější být nemusí. To je na tom, jakou infrastrukturu ta odpovědná osoba využívá a kde si to bude chtít nasadit. Typicky CVD se využívá pro webové aplikace, ale není vhodné už pro systémy, které jsou hodně citlivé, kde už třeba nemůže si ta odpovědná osoba dovolit, aby spadl ten systém, například pomocí toho testování. To znamená, nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku, protože nejsem technik úplně, ale je to na tom, jak si to nastaví ta odpovědná osoba. Dobře, děkujeme.